Takže zdravím vás u posledného rozkecána v tomto kalendárnom roku. Opäť máme nedeľu, opäť rozkecáno, klasika, zdraví ťa Vilko a Práža. Ahoj. Nazdar, nazdar. No a dnes tu máme dokopy 11 tém plus pár otázok. Máme tu výsledky Premier League počas Boxing Day, máme tu Iniestu, Ibrahimoviča dvakrát dokonca, Lazio, ktoré porazilo Juventus, Šika, Lamparda s Mourinhom, Mandžukiča, Liverpool a taktiež Čínu. Takže zo všetkých kontinentov asi niečo. Začíname výsledkami Boxing Day, ak nechceš ešte niečo povedať. Nějakou vsuvku. Asi ne, jenom doufám, že jste si všichni užili Vánoce. A wow, to je wow. Asi tak jediné. Bylo krásné. To bylo krásné, takže doufám, že jste si to užili, užili jste si Boxing Day a doufám, že si užijete i nový rok. Takže tak. A i posledné rozkecáno. Jo, jo. A když už teda se mě na něco ptáš, tak počkej, kolik je dneska? 28? Ano. 29 to vyjde. A 30. v pondělí budu vydávat sestřih toho mýho roku 2019. Tak to je možná takové na úvod. Na osobáku teda. A pokračuj ďalej. OK, a můžem teda rovnou na Boxing Day. Jo, a ještě jedna věc. To nejenom tenhle podcast, ale všechny podcasty jsou na Spotify, Apple Podcast a všech streamovacích platformách. Dáváme tam o pár hodin nejpozději, o den později. Ty poslední tři rozkecáno už takhle, nebo poslední tři podcasty už takhle byly. A stejně tak i tohle bude tam nejpozději během pondělí. Dost možná už během neděle, ale nejpozději během pondělí to tam bude, že vždycky 24 hodin zpětně tam to rozkecáno, nebo ty podcasty jsou, takže Apple Podcast, Spotify, všude nás můžete sledovat. A jdem na první tému. Boxing Day teda, takže zápasy Tottenham Brighton 2-1. Arsenal, Bournemouth 1-1, Everton Burnley 1-0, Chelsea Southampton 0-2, Manchester United Newcastle 4-1, Leicester Liverpool 0-4 a Wolves City, tady nemáme výsledek, ale já mám takový pocit, že to skončilo buď 2-2 nebo 3-2. 3-2 vyhrálo Wolves. Jo, já jsem viděl, že Ederson na začátku dostal červenou. A potom už to... To někdo udržel. 3-2 vyhrál Wolves. Jo, už to vidím, no. A přitom vedli City 2-0. Jo. Ty 82-89, to zabolí, OK. Ještě Sterling nedal penaltu, opak z dorážky, OK. No dobrý, takže City další ztráta, to znamená, že já si myslím, že prosinec rozhodl už o Premier League. Nebo pochybuješ o tom, že by ještě mohl vyhrát kdokoliv jiný než Liverpool? To by museli... Liverpool by to musel tak liverpoolsky posrať. To už by musel být fakt ultra šílený, kámo, aby letos Liverpool, já jsem třeba absolutně smířený s tím, že Liverpool vyhraje letos fakt ten titul. Že teďka asi, vzhledem k tomu, jakou mají formu, jaký mají tým, jak jsou i psychicky tom, silný. Jakou mají formu ostatné kluby. No právě, ono je o tom, že hlavně City ztrácí, kámo, víš, že nikdo nečekal, že City bude tolik ztrácet, nikdo. Na druhou stranu posledné dva roky boli tak top, že prostě takovou formu asi udržet ani nejde. Dlhodobo. Hej, to ne, ale já si myslím, že tady je jasně vidět, jak moc je důležitá obrana. No jasné. Víš, že... to, že prostě ten Laporte se zraní a jsou v prdeli. Právě no, bez Laporta je obrana City úplně vyřízená. A já jsem vždycky říkal, že Laporte je skvělej, ale City vedle něj nemá druhýho fakt, jakože top stopera. Prostě no, Kompany chýba asi více, jako se čekalo. A možná ani já. Myslím, že jo. Chýba, ale vieš, keby nakúpili, tak možno by až tak nechýbal, tak som to nejako myslel. Jo, to je druhá vec, no. Takže bohužel pro City. Ale tak som rád, že o Vánoce sa aspoň nejaký jako zápasy hrajú. Každopádne ja si myslím, že tady už je asi o titulu rozhodnuto, no. Jako ta propast mezi Liverpoolem a ostatníma je fakt to je šílený. Ale na druhou stranu Liverpool si to prostě zaslouží. Víš, že po těch výkonech, který předváděli v posledních dvou letech, tak jsou tam určitě zaslouženě. A letos, jako kdyby si to fakt ještě nechali vzít, tak to už asi neby nevyhráli nikdy, jako. Tak toho roku, keby to bylo, tak to by byl riadný průsr, kámo. Ale upřímně, jako už by byli vážně až na směch. Akože seriózně, jakože no, všetky no úcty, ale už, jo, to no. by už bylo, to by už bylo priesere prostě.
Jinak mě baví ten golový rozdíl, ne, jak tady koukám, že Liverpool má plus 32, Leicester plus 23, City plus 30 a potom taková propast, že čtvrtá Chelsea má plus 6. No, len to tam víš, že dneska zahrali zápasy, že trochu se to mohlo aj pomínit. Ok, ok, ale okay, zase se to, jasný, ale zase se to nezmění úplně nějak extra. No, to určitě ne. Chelsea se to maximálně ještě o dva snížilo. Nebo i když ne, oni vlastně nehráli dneska. Počkej. No to je. Nehrali dneska. Leicester išiel do plusu 1. Aha. United Tottenham do plusu. Tottenham 2-2 s Norwichem, jo? Jo. United ich preskočili. A zajtra, keď Chelsea zaváha, tak vlastne bude United-Chelsea iba jeden bod rozdiel. Uh-huh. Tak Chelsea teďka jako ztrácí nesmyslně moc bodu. No. A ja som vlastne z Boxing Day sledoval prvé dva zápasy, ktoré sa vlastne sledovať dali akože na Digisport. Uh-huh. A to bol vlastne, keď tak pozerám teraz, Tottenham Brighton 2-1, to som videl. Uh-huh. Videl som Chelsea Soton, ale paradoxne som United Newcastle nesledoval a ani Leicester Liverpool, to som videl tak z polovice. Uh-huh. Druhý polčas iba v bare, ako sme sedeli a proste jak tie góly tam padali. Uh-huh, a to bolo všetko. Ale k zápasu Tottenham Brighton, ty si to pozeral či nepozeral? Ne, ja koukám jenom Leicester s Liverpoolem. Mňa to nejako kámo, ten Tottenham nejako absolútne nebavil. Mm-hmm. Keď prišiel Eriksen, tak to nejako začalo dávať celý zmysel na polčas. Mm-hmm. Ale mne to celé bez Eriksena, proste príde brutálne nekreatívne. Hral Sissoko s Winksom, pred nimi Ali, ktorý proste, to nie je tvorca hry, vieš. No jasne, no nie. Na ľavom bekovi Vertonghen, na pravom Aurier. Neviem, Winks dal za celý polčas prvý proste jeden pas, z ktorého dal síce Kane gól, ale aj to bol nakoniec offside. Aha. A mi to príde proste strašne nekreatívne. Hmm. Taký môj názor proste. Sissoko proste bojovník, fyzička, ale čo on dokáže s loptou? No jasne, nic no. On je dobrý na veľký zápasy, na protiútoky, bude skvělej Sissoko. Ale do zavřený obrany je úplne nepoužitelný. Proste také mi to celé, ten Vertonghen na tej ľavej obrane. Já vím, že oni tam nemají levýho beka, ale no, viem, víš, koho tam chceš dát? Dannyho Rouse? No právě, to je. Víš, jakože. A Davies je zraněný. No, právě. Takže také mi to přišlo nekreativné. A z Chelsea s Soton, vlastně to bylo 0-2, to jsem těž pozeral celé. A tam by som vypichol jednak asi najlepšieho a najaktívnejšieho hráča na ihrisku. No, poviem to, nie najlepšieho, poviem najaktívnejšieho, ktorý bol Willian. Vážne, už druhý zápas po sebe proste, mm-hmm. Topka. A koho by som skritizoval, tak je Hudson-Odoi. Ten inak bolo... ani na mne neudial vôbec dojem od tej doby, že on ani je hrozný hype. Ja stále keď pozerám Chelsea, nesledujem ju každý týždeň, lebo niekedy proste ti nevíde ten zápas Chelsea, niekedy ti vidie United pozerám, no, alebo jasne, tak. Jasne. A proste proti Sotonu bol Hudson-Odoi akože tragicky. On nemal jeden súboj 1 versus 1, jeden center, stráca lopty, akože Willian ho strčil do zadku. OK, starší, skúsenejší, ale proste je tak nahypovaný ten Hudson-Odoi. A absolútne žiadny dojem, ale nula bodov. A kto si ma získa, tak bol Tomori. Akože fakt klobúk dole, ten bol lepší ako Rudiger, bol fakt skvelý. Ale pri tom Hudson-Odoi to bol akože podľa mňa real shit. Hele, u nej som si toho práve taky už niekoľkrát všiml. Že on, já nevím, koho mi teďka připomíná, ale on má hrozně takovej toho, Dembeleho z Barcelony, trošku. Víš, že má takovej ten deficit, že ztrácí hrozně moc míčů, což má třeba Dembele taky. Ale jasně, Dembele k tomu přidává, že dokáže i protihráče obejít. Právě, ale Hudson-Odoi, myslím, že dokonce jsem ještě si schválně podlel statistiku a myslím, že on má nula. Prostě což je na křídlo úlet, zvlášť na jeho typ. Prostě nula, jako... Akože vážne, no ničím ma nezaujal, videl som ho možno, neviem, koľký zápas, ale vždy keď proste hraje a pozerám ja na neho, tak nehraje dobre. Ja to mám úplne stejne, no. Hele, uvidíme, pretože v lednu budeme dělat podcast o tý Chelsea. No to tam, tak nám kdy. To môže trošku bližšie možno priblížiť. Určite, budeme tam mít určite Emeho, ktorý vlastne hraje eSport a potom někoho z Chelsea. Buď tam bude Víťa, a nebo to bude někdo z Chelsea FC z facebookové stránky. Mm. Ještě teďka řeším, já už jsem se s nima s oběma psal,
Vítě mi psal, že chce, jenom řešíme mikrofon a čas hlavně. Ten čas je hlavně problém. A teoreticky, pokud by se všechno sešlo, tak bychom to možná udělali i v pěti, i když to si říkám, jestli už to není moc. To je moc, kámo, podle mě už. A neskoušeli jsme ještě ani variant v čtyřech nikdy? Neskoušeli právě. Já si myslím, že ve čtyřech to jako bude v pohodě. Ale pět je strašně. A podle mě bude to také, že ty názory, víš, prostě pově jeden, potom čtyři jsou ticho, strašně dlho, dokým tebe přijde na slovo. Je to asi už moc. Ale však, asi bych povedal, že zkusme čtyřech a... Určitě, zkusíme. Tak my předtím budeme zkoušet i jiný týmy. Já mám dohodnuté ACčko, to už víš vlastně. To je vlastně hned na január, až teraz jak prestoupil vlastně Zlatan, tak to dává velký smysl. Určitě, ACčko... Jak po novém roku. Moment... No jasný, a to si myslím, že bude jeden z prvních právě kvůli Zlatanovi. A potom hned ta další by asi měla jít ta Chelsea, protože přece jenom mají přestupový období, je to ready, můžou nakupovat. A krize myslím, je že dost velká. Přesně, no. Tak je tam krize a je tam spoustu témat, který je potřeba řešit. Tak. A hned další si myslím, že bude Sparta, protože tam už mi kluci ze spartianských novin psali, že dneska mi akorát o nich došla zpráva, že protože já jsem říkal, víš, že OK, můžeme se bavit po Spartě, ale že my dva absolutně nesledujeme Českou ligu, ale že klidně jsme otevření tomu, že můžou oni poreferovat o tom, co si o tom myslí a my se jich spíš můžeme ptát na otázky. Jo. Víš, takže spíš jakoby tímhle stylem, to samý, že s nima by šel Johnny. Takže těch podcastů takhle bude víc a tady jsme jich jako pár prozradili. Každopádně, abych se vrátil k tomu, proč jsem vůbec o tom začal mluvit, tak ten Hudson-Odoi může být klidně jedno z témat v podcastu o Chelsea. Určitě. Protože uvidíme, co na něj řeknou přímo fanoušci Chelsea nebo lidi, kteří Chelsea sledují prostě každý zápas a starají se o stránky tady Chelsea v Čechách. Ale jako, vravím, na mě v žádném zápase mě nerobil dojem, proti Sotonu byl podle mě vysloveně nejhorší hráč na hřišku, alebo minimálně z Chelsea, OK, tak to povím. A bol to fakt des. A som si vravel, že čo by robil v tom Bayerne. Vážne, to som si reálne povedal, čo by robil v tom Bayerne. Pretože keď si porovnám tak pred pravého krídelníka Gnabryho s ním, tak to sa nedá. No jo, a jen, že on tam nikto iný kromě Gnabryho není pořádný, víš. No, ale tak či by tam zrovna on ešte robil nejakú neplechu tej obráne supera, neviem. Taky nevím, zatím na mě dojem neudělal, ale uvidíme, já zase, on něco ukázal úplně na začátku, jenomže teďka otázka, bylo to přehypovaný kvůli tomu, že Chelsea nedávala šance mladíkům, tak jeho na sílu tlačili, protože nebyl první hráč Chelsea, který ho tlačili, ale uvidíme. Já si myslím, že tohle asi tady my nevyřešíme, ale počkal bych si spíš na ten podcast o Chelsea, kde bychom mohli jít. A to jsem tak se vypíchnout, jakože... Tottenham som chcel vypichnúť proste tú nekreativitu. Vážne ten Eriksen tam podľa mňa urobil dosť veľa. No a v Chelsea som chcel vypichnúť toho Tomoriho, ten sa mi fakt páčil, to je proste fakt, vyzerá super. Ale skritizovať toho Hudsona Odoia, pretože zatiaľ mi prišiel až moc uletený a nahypovaný. Okay. No a zápas Leicester-Liverpool som... Videl som penaltu, videl som Firminov gól, videl som Alexandra Arnolda gól. Prvý som nevidel Firminov, ale tie tri som videl, ale nejako to zhodnotiť nemôžem, lebo sedel som v bare, keď celý sme s kamošmi a tak sme pozerali jedným okom. Hele, ja som na to koukal a proste Liverpool je takticky prejel. Tam proste od začiatku bylo vidieť, že Arnold byl naprosto klíčový hráč Liverpoolu a to nebylo, kamo to absolútne nebyla náhoda, že Arnold odehral možná nejlepší zápas kariéry nebo jeden z třeba top 3 nejlepších. Protože víš, že hrál na levém křídlu Lestru? Čekaj, dáve křídlo Lestru vo velkom zápase? Madison? Myslel jsem si. A absolutně kámo tam nestíhal, protože on není levý křídlo. Víš, co on má dělat na levém křídlu? Tam to přesně bylo vidět. On Madison prostě běhal jak blázen, kámo, nahoru dolů, jak Magor tam běhal, ale on pak byl úplně vyšťavený. Jednak absolutně nestíhal Arnolda, nevyplňoval ten prostor, takže Arnold měl non-stop volnou pravou stranu, totálně, jo. A Madison byl zároveň vypojený z té přechodové fáze uprostřed hřiště. Takže já jsem hned na začátku říkám, tohle je prostě v prdeli. V momentě, pokud to Rodgers neuvidí a hodně rychle nepřesune Madisona doprostřed, tak Leicester nemá žádnou šanci ten zápas vyhrát. Ale on, to je něco, co prostě robí stále Rodgers v Leicestri, že ako náhle je prostě silný super, tak on stiahne jedného krídelníka, stred poľa vystúži
iným záložníkom a Madisona prostě nehodí na lavičku, ale hodí ho na levé krídlo, aby tam prostě bol. Kámo, ale to je úplný nesmysl, protože on ho nahradil. Ale on to robí stále. Ale já vím, ale počkej, ale když ho nahradil ještě Čadrem, tak jsem to relativně pochopil. Ale on když ho nahradí tím Praetem, tak to je typologicky hrozně podobný hráč Madisonovi. A to nedává absolutně. OK, dává to ten smysl, že je chtěl přečíslit uprostřed hřiště, ale ty vole, někdo, kdo sleduje Liverpool, tak moc dobře ví, že je absolutně nepodstatný přečíslit Liverpool uprostřed hřiště, protože těžiště jejich hry není uprostřed, ale na křídlech. Tam právě naopak musíš křídelní prostory pokrýt, pokud chceš uspět proti Liverpool. A v momentě, kdy Arnold a Robertson mají místo, tak jsi vyřízený. A právě křídlo hledal kdo? Barnes. Harvey Barnes, odchovanec. To jako není prostě žádný ultra rychlík, ale je to něco mezi křídlem a ofenzivním záložníkem, takže to se dá pochopit. No jasné. A v Leicesteru vlastně hraje křídlo, ale já si myslím, že jeho ideální post by byl spíš na podhrotu, akorát v Leicesteru ten podhrot prostě nehrajou, protože hrajou 4-3-3. No ale jakože Barnes je fajn, jakože to se dalo. Jo, ale taky to není typický křídlo, víš, není to prostě Demary Gray, rychlej křídelník. No jasné. Takže za mě extrémně cením Rodgersa, nechci ho tady kritizovat, protože to, co letos dokazuje s Leicesterem, je skvělý, ale za tenhle zápas musím. Zkrátka tam to ani jinak nejde. On vysloveně ten zápas prohrál Rodgers. Vysloveně, on ho prostě tímhle tahem a hlavně on si to zase neuvědomil. Já nenávidím, když to nikdo neuvědomí. Víš, co já třeba nechápu? Já třeba v těchto momentech bych, já vím, že to říkám vždycky, ale bych si hrozně rád po tom zápase si s ním sedl, s Rodgersem konkrétně, a probral s ním ten zápas. Mě by to hrozně zajímalo, proč to udělal, a ještě když by si řekl, OK, udělal to z tohohle pohledu, dobře, chtěl přečíslit střed hřiště, což mi přijde jako logická varianta, proč to udělal, ale potom, když viděl, že to nefunguje, tak by mě hrozně zajímalo, proč to nezměnil. A já to teďka nemyslím nějak extrémně kriticky, mě spíš by zajímaly ty myšlenkové pochody. Mhm. Já totiž tohle nedokážu pochopit, ale jak říkám, Rodgers prostě extrémně cením za letošní sezónu, ať se říká, co chce, prostě Rodgers v Liverpoolu to podělal, to všichni víme, ale... Na druhou stranu to byl první ten, který jim tam přinesl aspoň nějakou nádej, kámo. Přesně tak, taky druhá věc, on s nima skoro vyhrál titul, že jo. Ale to je jedno, ve finále je Rodgers vnímaný jako trenér, který není prostě vnímaný pozitivně, je to spíš ten, který mu se to nepovedlo. Ale já ho třeba za práci v Leicesteru extrémně tak cením. Keď si vezmeš, jakou práci tam urobili borci před ním, byl tam Dalglish, co tam urobil, víš? No jasně. Nič. Já vím, ale paradoxně Rodgers byl ten nejvíc vysmívaný. No bol, to je pravda. Víš, takže... A ještě bych asi vyzdvihl, že Everton pod Ancelottim vyhrál prvý zápas proti Burnley 1-0, vyhral vlastně aj včera, pre nás vlastně dnes. Mm-hmm. Opäť dával, myslím, dva góly Calvert-Lewin, ktorý na hrote sa nejako posledné zápasy fakt akože rozohral. A bol chválený, som si čítal proste tie anglické komenty a tak. A všetci ho chvália v tom útoku. Ale také zaujímavosť bola, neviem ako hrali vlastne včera, ale v tom zápase Everton-Burnley nastúpil Sidibe na pravom krídle, hrali 4-4-2. Aha. A Sidibe nastúpil na pravom krídle a bol to proste man of the match. Vraj bol brutálny. A neviem, ako hrali dneska, pretože len teraz som prišiel z práce a viem výsledky, ale zostavy a podobné veci som nesledoval. Aha. Ale bol tam fakt brutálny a myslím si, že tam hral aj dnes. OK, ja sa taky musím podívať, ja som zápas taky nevidel. Ja som teďka přes tie Vánoce som bol úplne mimo, takže ja kromě zápasu Everton, teda Leicester, Liverpool som nevidel prakticky nic. Aha, aha. Takže, a to byl takový zápas, že ten jsem si nemohl nechat ujít, takže ten jako jediný jsem se díval, ale jinak dneska jsem jel jsem z Mostu do Brna, takže jsem zase neviděl zápasy. Dnes hrál na krýl, normálně na obráně, ale to se mohl vlastně být způsobené tým, že vlastně hraje se ob dva dní, takže tam to musíš trochu meniť. Pozerám, že aj Baines hrál dokonca a podobně. A hral můj tak skin. Baines hraje, protože je dyně zraněný. Jo, a hral aj můj skin, ale vydržel 61 minut a šel dole. Takže asi opět nič moc. No každopádně dneska tam nehral, ale prvý zápas hral vážně Sidibe na krídle a bol tam akože fakt skvelý. Zápas som neviděl, ale bol tam fakt skvelý. Prostě komentáre, prostě úplně všetci boli z toho urobení doslova. Mhm, cool, okej. Okay.
Zajímavý poznatek, si kdyby na křídle, žeby. No. Žeby novej Adama Traore. No. By the way, toho jsem zmínil jenom, aby jsme ho pochválili za zápas proti City. Jo. Hovado. Jo. Takže jenom tak. A jsem, když už jsme u toho Traoreho, tak u něj jsem hrozně, já si myslím, že tohle je první sezona, kdy on 100% ukazuje svůj potenciál, respektive k tomu, co vždycky hrál, on nehraje nějak extra jinak než dřív, ale letos k tomu poprvé přidává efektivitu lomeno produktivitu. No, lebo tu mal jakože brutálně slabu. To on byl v tom hroznej. Ale... To bylo katastrofální, prostě 4 minus. Právě, takže letos... Možná je prepadl by někde. Do zakončenia. No, to je pravda. Prepadl do zakončenia, to je krásná věta. To je jiný styl. No každopádně, je to pravda, letos mu to tam ale padá a hned je to vidět. A není to jenom o golech, on měl teďka i asistenci proti tomu City, takže gol plus asistence zase, jo. Takže... Ale je to z velké části o tom zakončení, protože určitě. Jedna věc je být rychlý, fyzicky silný a druhá věc je, keď prostě nedokážeš v tom behu mať loptu tak pod kontrolu, aby si ještě dobře vystrelil. A nebo poslal finální přihrávku. Alebo vieš, čo z toho, keď proste si už taký, tak si z toho rozhodený behu aj všetkého, že proste no neprídaš. To je o ničom, voliš behaj pomalšie. Práve. Každopádne máme svoju první tému a jedeme 22 minút. No, zvyšne sú slabšie témy. OK. Ešte niečo? Ne, poď už tú druhú. Už tej kecáme 20 minút od Premier League. Iniesta by si mohol zahrať v Argentíne. Estudiantes de la Plata sa pohybuje ve stredu tabulky argentinskej ligy, ak posunú smerem vzhúru, mu majú pomôcť zaujímavé a skúšené posily. Juhoamerický celek pred mesícem získal Javiera Mascherana a nyní má políčeno, ty vole, to je čo za slovo, na Andrese Iniestu. Informácie médií potvrdil prezident Juan Sebastián Verón. Takže vlastne Verón chce Iniestu, ktorý hraje v Vissel Kobe. V Japonsku. V Japonsku, mimochodom. No a je tu aj nejaká citácia. Dnes nemôžeme žiť, že bychom jednali prímo s Iniestou, ale áno, nejaká jednání probíha i snahou. Jeho príchod predstavuje niečo, na co lidé jen tak nezapomenou. Ať už to bude snaha úspiešná, či nikoli. Prohlásil vlastne ten Juan Sebastián Verón. Čiže tak. No a kto vie, možno tá linka má ešte ráno Iniesta zohraje nejakú úlohu. Kamarát Torres Iniestovi odišiel. Z Kobe. A s Mascheranom jsou kamarádi z Barcelony, že jo? Takže... Tak. A možno takže... aj tá, podľa mňa, tá myšlienka hrať v Argentíne je taká oveľa, oveľa lákavejšia. Proste keď si predstavíš tú Argentínu, ten štadión a také, vieš, tie konfety a také tá atmosféra, predsa len Japonsko. No. Ja bych hrozně rád videl Iniestu v Argentíne. No, a reálne také... ja bych si možná i podíval na nejaký zápas. Víš, že v Japonsku sa na ní nepodívam? Ale v Argentíně ne, že bych se někdy díval, no viděl jsem, možná dvakrát jsem viděl River Plate, když hráli s Bokou. To no bylo jako, že tyhle, to jsem reálně jsem dvakrát se díval na ten zápas, ale jinak si myslím, že když bude hrát Iniesta, Mascherano a budou hrát proti nějakému zajímavému soupeři, tak si myslím, že je docela i dost reálný, že si nějaký ten zápas pustím. Určitě to nebude nic pravidelného. Ale jinak bys nepustil žádný zápas argentinské ligy a Iniesta je zrovna hráč, který já totálně miluju sledovat. On je prostě virtuos. Jako jeho sledovat s míčem u nohy, to je balzám na duši, takže mě hrozně chybí třeba Iniesta v Evropě. A podívat se na něj v Argentíně je mnohem atraktivnější, protože... Jako v Japonsku. No jasně, na Japonsku tam se dívat nebudu, to mě nezajímá. Ale do Argentíny, prostě jedna z kolébek fotbalu, to by bylo zajímavý. A i pro jeho kariéru si myslím, víš, je to takový něco, určitě, kámo, co ti dodá víc respektu. Určitě. Ty máš to jíst jako prostě De Rossi. De Rossi mohl jít do Číny, hoci kdy a prostě šel do ty boky, lebo prostě Argentina, prostě futbal, to je krása. Jako to je úplně škoda, že nešel třeba do boky, no, ale tak tady to zase dává smysl, je tam Mascherano, je tam Verón, víš, takže... No jasné. Dává to smysl. Takže tak, třetí téma. Môžeme to spojiť asi aj s tou ďalšou Ibrahimovičovou, ktorú som dopísal. Okay, cool. Ibrahimovičova socha prišla o nos. Socha švédské hviezdy byla v Malmo již po třetí v krátkej dobe poškozená. Neznámí vandalové jí uřízli nost a prst na nose. Ježiš, nost a prst na nose samozrejme, ne na nose, ty vole. Nevadí. Navíc bronzovou sochu
vysokou 3,5 metru přestříkali stříbrnou barvou. Proto byla opět obklopena ochranným plotem. Ty vole, hej kámo, já a četba, to je konec, ty vole. Ibrahimovičova socha byla odhalena v říjnu u stadionu v rodné Malmo, kde hrál v počátcích své kariéry. Poprvé byla poničena koncem listopadu v den, kdy oznámil, že investoval do konkurenčního klubu Hammarby. Sochu tehdy někdo posprejoval. Před 10 dny jí poničili nohy a kolem krku jí pověsili provaz. Autor sochy je vyzval, aby s poškozováním přestali. Což... Vlastně už to bylo teda 3x, jestli to tady vidím správně, že jí poničili. Ale je to takový klasický, jako... Oni prostě nemohli, oni prostě, já jsem čítal nějaký rozhovor s tým, nějakým vedoucím toho fanklubu Malmo, ale prostě byl to nějaký fanoušek dlhoročný, alebo prostě, no nějak se angažuje v tom Malmo, prostě fanoušek dlhoročný, no. Alebo nějak se angažuje, nevím. No. A prostě hovoril, že mali Ibrahimoviča prostě jako za Boha a v úvodzovkách tak prostě, že prostě ich dieťa v Malmo odchované a tak ďalej a že prostě investoval do Hammarby. A dokonca ešte prehlásil, že chce udelať z Hammarby najlepší klub v Škandinávii. Hele kámo, tak... ale proč to udělal? Proč neinvestoval do Malma? No práve. Ja on to nechápu. On proste tam dával nejaký rozhovor, že Hammarby, neviem, sa mu tam páči, že fanúšikovia sú nejaký za ne... No taký, dal tam nejaké to vysvetlenie, ja tiež nechápem prečo, ale... Jako Ibra dával vysvetlenie, jo. No Ibra, lebo jak sa to vlastne ohlásilo, no. Tak on vlastne... sa vyjadil k tomu, že prečo to urobil a hovorí, že verí tomu, že fanúšikovia v Malmo akože budú s tým v pohode, lebo on tam bol ako hráč a že toto, vlastne táto investícia je vlastne iba ako Zlatan investor alebo niečo také, že to nemá nič spoločné so Zlatanom futbalistom. On si to nejak tak zdôvodnil, on tam aj vysvetľoval, prečo investoval, tak už si to nepamätám prečo presne, okay. Ale dáva tam nejaké dôvody a hovoril, tak dúfal, že vlastne ako keby, že brali to v pohode, lebo že nemá to súvis so Zlatanom ako futbalistom nič. No ale aj tak vieš proste. Je to blbosť, že jo? Ja to fakt nechápu. Vždyť přece on mohol investovať do toho. Neviem, víš, že tady je možný, že sa mu nabídla nejaká jako obchodní príležitosť, ktorá bola lepší? No práve, vieš, on to povedal, že on to berie proste ako nejaký, ako proste investíciu, biznis, vieš. Neberie to ako, nemá to s futbalom nič spoločné, vieš. Což není úplne pravda. No jasne, že nie. Pro mě je to trošku záhada, protože chápu, že tam mohl dostat nějakou dobrou nabídku. No jasné, že mohl. Ale spíš se divím, proč tam neinvestoval jako pod jiným jménem, víš, že proč zbytečně investoval pod svým jménem do jiného klubu. Mě to fakt nedává jako moc smysl. Mně by to třeba dávalo smysl, že by tam investoval prostě pod jiným jménem a potom by to prodal za víc. Víš, a prostě by jenom na tom vydělal. Ale tímhle způsobem úplně mi to smysl nedává, protože já si myslím, že on má dostatek peněz na to, aby investoval přímo do Malme. A on se ještě normálně jakože prezentoval, víš, v tom drese, a taky myslím, že uvítat se video bylo, alebo něco takové. No právě, no. To je právě to extrémně divný. Víš, jako u mě to není úplně divné, Zlatana prostě. Proč? Nevím, on to odůvodnil prostě, že nemá to žádný souvis s tímto. Ale to je píčovená, já musím na tyhle keci. Jak nemá, víš, že je tam v dresu, nemá to nic společného s fotbalem, tak co tam dělá v dresu? Chodí potom, nějaký investor tady v dresu? Víš, že dělá uvítací videa investor v dresu? Tak potom tu je druhá věc, že má potom nějaký blízký vztah k tomu Malmo? Asi ne potom. Tak v tom případě jako třeba ne. No vidíš. To je druhá věc. A tak víš, že v tom případě mu může být jedno, co si myslí fanoušci Malmo. No jasno. Otázka teďka zase, udělali mu tam prostě sochu. A... OK, ale tu sochu mohli urobiť jako prostě za reprezentaci Švédska, za to nemusíš brát tak. OK, urobili mu to v rodnom městě, prostě ale to... Nevím, víš, já si říkám, prostě Ibra neřeší, kde hraje, je mu to je jedno. Ale víš, ta sochu... Ale to rodné město je prostě něco jiného přece. Ako je to rodné město, ale prostě ta souhlasím, město nelíbí. Ale Ibra prostě, ne Ibra. Ale prostě ta socha není postavená za to, čo urobil pre Malmo. Pre Malmo dokopy neurobil nič, kámo. Keď si to vezmeš tak. Pre ten klub. Čo urobil? On tam vyrástol a v 19-20 odišiel. To jo,
ale víš, bereš to, narodil se tam ten týpek, prostě všichni ho tam berou jako modlu. No, takže neříkám, že souhlasím s tím, že to, co udělali ty Vandalové, je správný, to samozřejmě v žádném případě ne. No, to ne. Určitě ne. To v žádném případě ne, ale nesouhlasím ani s tím, co dělal Ibra, a myslím si, že takovouhle reakce jako mohl očekávat. No, určitě mohl, určitě, určitě, samozřejmě, možná ještě horší. Dobře, že tu sochu nezvalí za chvíli. Teď si myslím, že si na to lidi dají pozor, protože to bude hodně hlídaný. Určitě. Víš, takže teďka si to nikdo nedovolí. Ale uvidíme, no. Tak. Po čtvrku. No, zůstaneme ještě u toho Ibry. Aha, aha, jasné, jasné. Protože on vlastně přestoupil do AC Milan. Podpísal smlouvu. Respektive podepsal smlouvu, protože mu skončila v MLS. Takže podepsal smlouvu s milánským AC. Jak ty to vidíš? Myslíš si, že to byl z jeho strany? Hele, ze strany ACčka je to jasný, jasný, to byl určitě dobrý tah, nebo minimálně já to tak vidím, že to byl 100% dobrý tah ze strany AC. Získali marketingově brutálního hráče. Na půl roka? Na půl roku. Získali do kabiny vítěze, lídra, legendu klubu, která už tam hrála. A zároveň, co se týče individuálních kvalit, tak si pořád myslím, že Zlatan má co nabídnout. Zvlášť při formě Pionteka má určitě co nabídnout. Mm. Ale teďka otázka... Já bych som to nepovedal, že získali iba, ako si povedal, že víťaza a tak ďalej. Oni hlavně získali normálneho útočníka. Ale však jsem to říkal. Kámo, najlepší strelec z klubu je Theo Hernández, ktorý dal 4 góly, ktorý ľavý bek. Uh-huh. A teďka ale počkej, myslíš, že jak se tam Zlatanovi bude říct? Kdo mu tam bude vytvářet šance? Odkud mu budou chodit centry? Kdo mu bude vytvářet nálepší? Tak Piontekovi přichádzají jakože šance a on jich prostě nepálí. A podle mě ten Ibra, už jak je dostane, dajme tomu, 3 šance, tak věřím tomu, že tu jednu dá aspoň. Kolik si myslíš, že dá Ibra gólu do konce sezóny? Do konce sezóny, tam je teraz přesně polka ligy. No, tak on teď, no je půlka prostě, je leden. Co od prvého? Prostě má na to půl roku, teď je přesně půlka. 10. Dáme sázku? Já říkám míň jak 10, to znamená... 9 a méně. Já říkám 9 a míň, ty říkáš 10 a víc. OK. Cool. A o co se vsadíme? Kámo, ale keď se zrání, tak tě zabijem. Já tomu nevěřím, že dá facečku jakože těch 10 gólů, fakt tomu nevěřím. Vážně? Já bych si typl tak 5-6 si typnu, ale jakože já nevěřím. Já jsem poprvé číslo, které mě napadlo, bylo 8-9. Aha. Já tomu kámo nevěřím, fakt ale jako, hodně by mě to... Hodně by mě to překvapilo, víš, Ibra v současném máce. Ibra je srdcovka, tak dám 10 a viac. Aj. Ale jo, dobré, takže... O co? Tak lidi můžou psát v komentářích o co? Okay. A do příštího rozkecána vybereme jeden z těch úkolů. Ok. Cool. Doufám, že dá prostě hat-trick v prvom zápase. A já potom, no, tak možná končíme sázku. Ale ne, sázka je potvrzená a příště jenom vyberem koho. Tak do komentářů pište, co by měl udělat ten, co prohraje, nebo co by měl dostat ten, co vyhraje. A já si myslím, že tohle taky hodně zase rozebereme v samostatném podcastu. No, já mám kuhacečku strašně byla povedať. Ok, já třeba je nesledu, ale zase, jak jsme v kontaktu s lidma z ACčka, tak... A já jsem si to i dost naštudoval popravdě tu situaci. V komentáru a tak. A prostě to ACčko je všeobecně asi... Dá se o tom kecať hodiny a hodiny. Mm-hmm. No tak uvidíme, no. Jsem zrovna na Ibru. Hele, myslíš, že bude jako čistá náhrada za Pionteka? Anebo je tam budou zkoušet nějak spolu i? Tak ten Pioli hraje prostě stále tu klasiku 4-3-3. Takže podľa mňa bude ich vydávať nejak skúšať dokopy, ale s tým Liaom, Rafaelom. Aha. To je vlastne mladý útočník, ktorý hral v minulej sezóne, myslím, v Lille. Ani neviem už. Jo, viem, koho myslíš. Myslím, že byl také v Lille. Tak keď bude skúšať, tak bude tam dávať proste niekoho takého proste, koho to aspoň beha nejako. A ne Pionteka. Ale taky, kámo, je to zajímavý. Víš, co jsem říkal při jeho přestupu? Piontekovo? Mhm. Čo? Možná bych i našel. Pol sezóna hvězda? Mhm. Přesně. Jasné. Já jsem to těž nechápal, proč ho koupili. Ale OK, má zmali,
Zas malý Igaji, na ktorý hral hovno, no tak. Ale za Piontek vysolili 40 mega, no. No práve, a Iguainovi jenom ukončili hostování. Jo. Za ní nic nedostali, že jo. Hm? Hm? No jo, no. To jsou tyhle hvězdičky, který vystřelí. A pak to takhle dopadá. Ale za druhou stranu není to iba o Piontekovi. Ako poďme si úprimne, ja keď vidím proste hráčov ako Suso, Çalhanoğlu, že oni hrajú proste možno 15. zápas v rade. Mm. Tak to je v pízi. Ako, čo tam si hrať s Çalhanoğlum a Susom? A to si pamatuju, že Suso bol ešte nedávno, před pár měsíci, braný jako nejlepší hráč ACčka a extrémně chválený. No, lebo to byl jiný hráč, který tam aspoň něco věděl, ale prostě... Mm-hmm. S ním se nedá hrát, podle mě. Musel by se hrát 4-2-3-1 a jeho mít na desíce. Ale ne na křídle určitě. Kámo, tak by se mu nikdy nedal hrát. Uvidíme. Každopádně... Radši bych dal Ibru na desítku, jako jeho. Mm-hmm. Což není vůbec jako nereálná varianta, podle mě. Asi tak. Každopádně v Itálii ještě zůstanem. Čtvrtý téma, super pohár, vyhrálo Lazio. Když porazili 3-1 Juventus, góly dával Alberto, Lulic a Cataldi, s tím, že jediný gól Juventusu dával Dybala, my boy. Zajímavosti z tohohle zápasu. Utkání mezi vítězem Serie a vítězem Coppa Italia. OK, tak tady je jenom to, že hraje se to od roku 1988 a nejúspěšnější klub tohle poháru je právě Juventus, který to vyhrál 8x, pak 7x ACčko, 5x Inter a 4x právě Lazio Řím. Já ti povím zaujímavost, která tam nie je v našem Worde napísaná. No. A dosa riešila, bola tá, že vlastne hralo sa v, teraz si nespomínam, či to bol Katar, ale bola to nejaká tá krajina, vieš, to blízko východu, neviem, či to bol Katar, alebo... Saudská Arábia. No, proste niečo také, nespomeniem si, či to bol Irán, alebo niečo, ale ide Saudská o to, Arábia. Že... Bola to Saudská Arábia? Okej, okay, bola to Saudská Arábia. A ide len o to, že proste, čo sa dosť riešilo v komentároch, na internete a tak, bolo to, že hráči, neviem, či oboch tímov, alebo iba Juventusu, mali vlastne mena na adrese všetky tým ich písmom, tým arabským. Aha. Tak to sa dosť riešilo. A druhá vec bola, no akože, že prečo to tak majú, bla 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 a bla bla bla. To je jedna vec, ktorá sa takto zriešila. A druhá vec, že proste hralo sa to pred 20, neviem, možno tam bolo 20 fanúšikov, neviem koľko. Aha. Ktorí niečo robili iba tedy, keď mal možno loptu Ronaldo. Aj to možno ani nie. Vieš, že to vôbec nemalo nejakú atmosféru, nebol to proste priateľský zápas. Keby sa to hralo možno niekde na San Siro, tak je vypredané. No to je ono. Čiže... Marketingový ťah. No, marketingový ťah, na ktorý ti príde možno aj nie celý štadión. A počkej, ono nebolo vypredáno? Neviem, či bolo vypredáno. Neviem, ale proste bolo, dosť sa to riešilo, že tá atmosféra je o ničom a celé, že tam divadlo, ticho a tak. Plus, okay. plus tie dresy. No jasně, jenom když jsme ještě u toho Ronalda, tak on prohrál svoje první finále od roku 2013, když v Copa del Rey, ještě v Desu Realu Madrid, prohrál finále právě španělského poháru proti Atletiku a od té doby pokaždý, když se dostal do finále, tak ho vyhrál. Jo. Což je taky jako dost hustá statistika. Ale tentokrát se tak to prokletí... Nebo a Juventus neúplně, chytal brutálnu kritiku za tento zápas. Mm-hmm. Ja som ten zápas nevidel, neviem kedy sa vlastne hral, minulý týždeň kedy v strede, myslím, že som dokonca pracoval už. Mm-hmm. Alebo proste viem, že som to nesledoval proste. Ale to, ako kritiku schytal Juventus aj od vlastných fanúšikov, bolo brutálne. A za co? Proste jediný hráč, ktorý bol chválený, bol Demiral, ktorý nastúpil na stoperovi. Mhm. Ten hral opäť super a nie je to už prvý zápas, on tie posledné zápasy, ktoré hral, hral vážne skvele a zatienil všetkých, aj De Ligta, ktorý vlastne opäť sa jel na úkor toho Demirala. A hráči ako, môžem menovať, Sandro, Bonucci, pravého beka, nepamätám, či hral Daniel alebo Deschilio, ale tiež dostal kritiku. Nebo Pjani, Quadrado ešte mohol hrať. Nie, bol to Daniel alebo Deschilio, myslím, že Danilo.
Okay. Hráči ako Pjanič, Matuidi, proste brutálna kritika. Koho ešte ako tak vychválili, bol Bentancur, tak v nejakom všeobecnom meritku, že to je asi jediný použiteľný záložník. Mm-hmm. Pjaniča brali tak, že OK, že úvod má fajn a tak, ale že jeho výkony sú tiež niekedy proste brutálne, akože zlé. Mm-hmm. Ale tá obrana dostala brutálne hejty. Okrem Demirala. Aha, aha. Okay. Takže to sú také moje také internetové zistenia, ktoré som si tak nejako načítal. A ono pri tom Juventuse opäť hrali 4-4-2 bez krídiel. Hmm. Z útoku klasika Ronaldo Higuaín. Ale mne to celé príde strašne trápne. Ako môže hrať proste s Ronaldom Higuaínom v útoku a mať krajných bekov proste Dešilia. OK, Sandro sa berie ako ofenzívny, proste nejaký ľavý bek. Ale na druhom máš proste Danila. Veď ty hráš všetko stredom proste. Chápeš, akože... No jasne. Ty nemáš na kraji Robertsona s Trentom, ktorý ti potiahnu celé krídla. Chápeš, je ty hráš proste... No ešte, kdyby tam hráli toho Cuadrada, tak OK, ale i tak je to blbosť. Aj tak je to blbosť a ty hráš proste 4-4-2 bez krídel s dvomi útočníkmi typickými proste Higuaín Ronaldo, proste povedz mi nejakú klasickejšiu deviatku. Čiže Lukaku, OK. No. Ale chápeš, proste s dvoma klasickými útočníkmi a jedným pravým bekom na ručnej brzde a druhým, ktorý je už možno prehajpovaný a to je tak celé. Mm-hmm. Dosť zaujímavá taktika, podľa mňa. Akorát som tam nevidel tú taktiku. No, už... Ja neviem, hrať 4-4-2 diamant proste bez nejakej pohybu v útoku. A zapomněl si dodat bez kreativních záložníků. Bez kreativního záložníka. Prakticky tam není nic. A s krajnými backmi, ktorí ani nevím, či jsou vůbec krajní backy. Tak ale tak Sandro je skvělý. Jako, zase, kámo, Sandro bol tiež tak je kritizovaný. No dobře, to, že je kritizovaný za formu jedna věc, ale jinak Sandro jako je skvělý back. To, tam zase toho, tam bych se nepouštěl do toho, že on by dlouhodobě byl nějak špatný. Jo, jako to určitě ne, ale prostě je to celé zvláštne. Hraješ to 4-4-2 diamant len preto, aby si hral Ronaldo s Higuaínom. My sme prakticky celý čas kritizovali, aby Ronaldo hral na hrote. Mm-hmm. On teraz na hrote hraje, ale proste zmenila sa formácia a aj tak hraje v útoku proste s tým Higuaínom. No proste, aby mohol a je to možno ešte horšie, ako keď bolo 4-3-3. No to lebo keď bolo 4-3-3, tak aspoň tam bol, aspoň jeden krídelník tam bol, ktorý to nejako rozťahoval a nejako hral do šírky alebo tak. By the way, jenom tady tři takový rychlý informace. Tak West Ham propustil Pellegriniho, AS Monaco propustil Yardima a Janov propustilo Thiago Motu. Thiago Mota tam bol krátko teda. Mhm, 2 měsíce jenom. Hral si tým oným, 1-2-7. Nevím, jak hrál, ale byl tam. To si teraz vyskočilo, hej? Otevřel jsem z tej stránku a mám tady tři tyhle novinky. Dvě už jsem čet, toho Yardima. Tak ten Juventus, ok, uzavříme asi tak. Vlastně. No a počkej, já jsem se, sorry, že do toho skáču, ale já jsem se šel jenom podívat na postavení Juventusu v lize. Jsou vlastně teda, no, jsou na tom stejně jak Inter, no. Bodově. S tím, kámo, že jako pozor, tady jako Lazio se na ně taky dobře dotahuje. Ano, Lazio, ale kámo, Lazio je brutálně chválené. Lazio hraje, oni hrají pod tým Simone Inzaghi. Uh-huh. Oni hrají stále to 3-5-2, které hrají už asi odkedy tam je ten Inzaghi. 2016, uh-huh, myslím. A sú akože brutálne chválení. Oni tak v pozadí sú možno trošku, že neregistruješ ich. Mm-hmm. Ani doteraz my sme ich nejako neregistrovali, ale... To je pravda. To je ale vlastne poprvý, co zmiňujeme. Ale sú hrozne... A sorry, ešte do toho jednou skáču. My sme taky je kontaktovali vlastne na podcast. Jo. A sú hrozne, hrozne dobrí. Proste Immobile má brutálnu formu. Ten má myslím 17 gólov. Mm-hmm. Čo je šialené. A sú fakt dobrí, ale sú nejaké tak v tieni. A to je možno aj fajn. No ale oni, pokud vyhrajou dohrávku, kterou mimochodem hrajou s Hellasem Verona, tak se dostanou na 39 bodů, to znamená, že budou ztrácet jenom 3 body, jo, jak na Juventus, tak na Inter. No, ale doteraz si jako neregistroval, aby se hovorilo o nich, že útoče na titul, alebo také něco. Ne, to vůbec. Prostě tak v pozadí si tam hrajkají, ale je to fajn, že porazili Juventus, který hrál vlastně skoro s Fulkou, alebo s Fulkou.
No úplně s Fulkou, že? Nebo z pohledu Sarryho s Fulkou. Hej kámo, já si myslím, že Sarry je snad jediný trenér, který je schopný dojebat i tu... Osemročnou sérii. Vítěz, no, i tu us... To je prostě... Sarry je šílenec, no. Nechápu. Ja. No a chceme probrat toho Pellegriniho nějako s tím motom a s kým ještě? Žardýmom? Kámo, na toho Žardýma jinak byly brutální hejty. Od fanoušiků. Prostě tam byly petice za odvolačky a takéto věci. Kámo, víš co by mě zajímalo? Jo. Co se stalo v tom Monaku? Reálně. Nemyslím teď, ale víš, že... Prostě být druhý, potom stále dva zachránit a teda být osmý? Jo, víš, ale tam Andriho, pak zase zpátky toho Jardima, aby to nějak zachránil. A teda jsou osmý. Vyhodili. No. Podle mě to možná nebylo možná ani od vedenia, ale vážně tam fanužíková byla zbura prostě skoro až. Ale kvůli čemu? No chceli ho odvolat, nevím prečo, či prostě neboli spokojní s výsledkami, alebo mě dal nějaké vyhlásení, alebo něco, co se jim nepáčilo. Aha. To už nevím, ale prostě vím, že velkou úlohu prostě v posledních týchto dňoch a tak hrají proti Žardimovi prostě tí fanúšikovia. Mm-hmm. Nevím, či bojkotovali zápasy a prostě nějaké protesty, či boli a tak, ale fanúšikovia prostě ho tam nechceli, vyslovene. Ok, zajímavý. Tak jo, tak uvidíme. Co se možná ještě k tomu bude nějaká dohra, i když je to Monako, takže on to zase není tak mediálně propíraný. Takže možná se k tomu ani nedostaneme. Ale kámo, reálně by mě zajímal někdo z Monaka. Ty vole, má Monako nějakou stránku na Facebooku nebo na Instagramu? Někdy mali na Facebooku, ale nesledujeme teraz, ale někdy mali. V čase, keď tak začali nakupovat a tak, víš, tak se urobil, vím, že byla stránka, která se jim tak věnovala. Aha. Ale momentálně... Ale mám z Francúzska jednu stránku, ktorá je na Facebooku, vyslovene o League One. A tam by chlapci možno niečo o Monaku vedeli. Neviem, či tú stránku, ty vlastne na Facebook veľmi už nechodíš. Ja vôbec nechodím. Ale je na Facebooku stránka League One, ktorá sa venuje všeobecne celej francúzskej lige. Chlapci sú dosť aktívni a oni by nám možno o Monaku niečo vedeli povedať. Tak môžeme aj ich keď tak kontaktovať. Akorát jsem si tu jejich stránku teďka otevřel. No jako poslední příspěvek tam mají 16. prosince. Kdy? Na ten League One? No. A teda se nehraje kámo. No to je taky pravda. Mají tady, že z Ligy mistrů. Určitě prostě začnu zase opět přidávat. Uber tomu, že ano. Oni jsou tam dlouhodobo aktivní. Ok, ale mohli bychom možná je vzít, protože mě by reálně zajímalo hlavně ta situace v Monaku a nějaký větší detaily, protože nesledujem tu francouzskou ligu a mě by fakt zajímalo, co se stalo v tom Monaku, já to třeba nechápu. Víš, z čeho přišla takováhle krize? Víš, kde byly ty hlavní problémy? Ale uvidíme. Každopádně další téma, Joaquín, jdeš Joaquína? Chodí. Dík, no. Joaquín podepsal novou smlouvu s Realem Betis. Kapitán klubu podepsal smlouvu i pro nadcházející sezonu. 38-letý křídelník je odchovancem Realu Betis, kde se zařadil k oporám. Jeho služby si v roce 2006 vyhlédla Valencie. Ta za něho tehdy zaplatila vysoké odstupné 25 milionů euro. Za Valencii, se kterou si Joaquín opakovaně zahrál evropský poháry, nastupoval 5 let. Následně se bývalý španělský reprezentant přesunul ještě do Malagy, Fiorentiny, aby se před 4,5 lety vrátil do Betisu. Nedávno se proti Atletiku Bilbao stal nejstarším autorem hat-triku v La Lize. Celkem ve své kariéře teda nejvíc zápasů odehrál za Betis, potom Valencii a i tady herně vidíme 53 gólů, 28 asistencí. Za Betis, to není vůbec špatný. Celkově má prostě v La Lize 74 gólů, 54 asistencí. To je dost slušný. A třeba Joaquín je takový hráč z mýho dětství. Takže jsem rád, že ještě se furt udržuje na nějaký ty jako slušný úrovni. Já si ho pamatuju z Valencie. Takže já jsem rád, že si furt, ještě je to přece jenom Betis, ale i tak jsem rád, že se ještě chvilku drží a že podepsal smlouvu i na příští rok, tak je podle mě extrémně pozitivní. Ale asi nic extra k němu nějak rozebírat nebudem, či? Asi ne. Šik do Lipska dokonale pasuje.
povedal športový riaditeľ. Dokonale sem pasuje a my sme také perfektne místem pro nej. Díky našemu štýlu hry sa totiž dostáva do situácií, kdy môže naplno využiť své přednosti. Na čo sa postane reagoval potom aj tréner Lipska, ktorý povedal, ukázal hodne dobrých momentov, hlavne zády k bráne. Výborne útočí a je jasne vidieť, že má cit pre góly. Takže asi nejak takto, čo vlastne povedali o ňom Nagelsmann a športový riaditeľ. Ja dodám, že Schick dal v posledných 5 zápasoch 4 góly. Čo je celkom fajn. A na jeden prihral. Na jeden prihral a niektoré góly myslím ešte boli také, že víťazné, poprípade také tie remizové. Myslím, že tam on dorovnával aj proti Dortmundu, myslím na 3-3 dával. Ak sa nemýlim, alebo snad netrepem. No a čo k tomu, tak by sme to asi toho Šika dozriešili aj v minulom týždni. Alebo pred dvomi? Myslím, že minulom týždni, nie? Keď sme tam riešili toho Haalanda. Jo. Tak čo, ideme niečo k tomu ešte dodať? Otázka, co extra tam jako dodávat. Já si myslím, že tohle reálně... Asi nic, já si myslím, že už jsme se o tom bavili. Že to je zrovna téma, který tady už bylo ona tu priamo, Bundesliga se nehrála. Ona tu priamo teda téma nebyla, my jsme to vlastně řešili při Haalandovi asi, toho Šika, jeho pozici a tak. Každopádně určitě je to pozitivní, mám z toho radost, je to super. A doufám, že se mu hlavně takhle bude dařit pravidelně, aby si vybojoval místo v základní sestavě. Příští rok Werner odejde a Patrik by klidně mohl být číslo 1, pokud nepřijde. A já len dodám vlastně, že aj Lipsko za něho může zaplatit 29 milionů eur, tam je vlastně ta opcia. A keď to zaplatí, tak vlastně se stane nejdražším hráčem klubu. V historii. Ano, a myslím si, že ak to tak bude pokračovat dále, takže ty peníze zaplatí. A že aj Šik tam velmi nadostane. Ten Rím mu prostě nesadol. A ten Rím všeobecne, keď tam prišiel, tak oni boli v rôznych sračkách. No to je. Ako oni tam, myslím, a, on tam... a byl tam ešte Džeko, víš co, takže to bolo... A bol tam ešte Džeko, proste cez Džeka to bolo. On tam vlastne prišiel po tom, čo bol AS Rím v semifinále Ligy majstrov? Ja myslím, že on už hrál. Nebyl tam... Já teďka si nejsem jistý. Buď to bylo, že už v té sezóně, kdy byli v semifinále, no, tak on tam byl. Určitě tam nebyl, kámo. Tak to bylo hned potom v tom případě. Nevěřím tomu, že tam byl. V tom roku. Tak to bylo, no, tak to bylo hned potom. No. Lebo oni minulý rok prostě byli průser sezóna. Ale předtím rok byli taká, že dobrá sezóna, ne? Tak to bylo. Či teraz kecám mimo? Ještě když tam byl Manolas. Asi 2 roky zpět byla ta Barcelona, ne? Ktorú vyradili a išli do semifinále. Ja si pletu, ja na tyhle počítači věci. To sa mi rozplete. Proste v minulom roku za AS Rím nehral nikto dobre. Jediný, koho chválili, bol Zaniolo, zvyšok bol Prúser. Čiže presadiť sa v minuloročnom AS Rím asi bolo mega náročné. Nie, že asi, ale určite. Souhlas. A za dnešnou Lipsku je to o čosi jednoduchšie. To home fair. Nie, že jednoduchšie, ale je to možno jednoduchšie. Je to určitě jednodušší. Není to jednoduchý, ale je to jednodušší. Jo, je tak. Tak. Nemáš zač. Frank Lampard je zklamán Mourinhovými komentáři. Vlastně Lampard z Chelsea vyhrál 2-0 na Ward Hart Lane a dvakrát dával goly Willian. S tím, že jeden z klíčových okamžiků bylo vyloučení Sona po souboji s Rudigerem, a zároveň podle všeho byl potom obránce Chelsea ještě obětí rasistických urážek a pokřiků. Dostaneme se, nebo začneme vyjádření Mourinha. Doufám, že Premier League je stále tou Premier League, kterou znám a že tomu tak bude i v budoucnu. Myslím si, že bychom se měli zaměřit na Rudigera a ne na Sona, pokud jde o vyloučení. Nemluvím o tom rasistickém incidentu, to je jiná věc. Mluvím o tom incidentu při červené kartě. V Premier League, kterou miluji, není prostor pro to, co udělal Rudiger. Postav se a hraje jako muž. Tohle je Premier League. V některých zemích, především v Latinské Americe, v Portugalsku, ve Španělsku, v Itálii, tam se takové věci běžně dějí, je to věc kultury. Ale v Premier League. Na to reagoval i Lampard a vlastně řekl. S Tonym v tomto incidentu, kdy na sociálních sítích zveřejnil něco,
o čem víme, že je v současnosti velký problém rasismu, plně soucítím. To, co bylo řečeno o incidentu se Sonem a s červenou kartou, mě hodně zklamalo. Nebylo to brutální, bylo to instinktivní. Vyžadovalo to červenou kartu. Bylo jasné, že tomu tak bylo. Nechtěl bych to nějak zpochybňovat, takže Tonyho plně hájím a stojím za ním. A viděl jsi ten souboj mezi nimi? Jasné, že jsem to viděl. Koukal jsi na ten zápas? Jo, do 70. minuty, 75. OK. Vypli jsme to vlastně vtedy, jako Oriera faulovali pri čiare. No jasně, nie? Jasně. A tedy potom... jsme to vlastně vypli asi obaja. Souhlas. Bavili jsme se už o to, my jsme se o tomhle bavili offline, my jsme to neřešili na podcastu. Jo. Takže máš stejný názor, nebo bys to zpětně změnil? Můj názor, jako vyjadrím se k tomu, k tým obom častiam, které vlastně podal Mourinho a Lampard, a tam vlastně povím svůj názor. No pojďme nejdřív tu červenou kartu, nechme se. Ta redka byla taká, spotom. Že rozhodla ta vlastně ten druhý pohyb nohou, který urobil Son. Víš, lebo on tak robil taký prvý pohyb a potom ako keby kvázi tú nohu vykopol. Aha. To rozhodlo o Redke. OK. Na druhou stranu to, čo urobil Rudiger, kámo, však to bolo trápne. On keby sa nezvalil, tak tú riadku ani neriešia. Lebo proste ten úder Sonyho, to ani nebol úder. To bolo nič. Souhlasím. Ale čo som si tam ešte všimnul? No. Ono tomuhle celému předcházel loket Rudigera do žeber Sona. No vidíš. To oni šli do souboje. To jsem si ani všiml ani potom. On mu, já jsem to už viděl během toho zápasu, akorát jsem ti to pak zapomněl říct, když jsme spolu volali, ale teďka jsem si právě na to vzpomněl, že on mu vlastně dával loket do žeber, když šli do souboje. Do souboje, aha, jasné. Oni šli do souboje, on mu dal loket do žeber, Sony se nějak otočil, potom spadl. A jak padal, tak on mu, ale právě proto si pořád stojím za tím, že to je určitě červená karta, protože ono to bylo za oplácení. Jo, to bylo, ale ta reakce Rudigera, kdyby nepřišla, tak by v životě se to ani řešilo jako červená karta. A když ten druhý pohyb nohy tam bol a to rozhodlo té kartě. Že on kvůli tomu jako kdyby vystřelil. Určitě, ale... bylo to prostě oplácení. A víc asi myslím, že Sony dostal nervy, chtěl ho nakopnout, ale v půlce si to rozmyslel. No tak to vyzeralo nějako. Víš? Ale Rudiger sa tam zvalil, povedzme si uprímne, Rudiger sa tam zvalil akože hrozne komicky. Sergio Busquets v najlepšej forme. Tomu ver. Čiže súhlasím jednak aj s Mourinhom, aj s Lampardom nejak kompromisne. Súhlasím s Mourinhom v tom, že to, čo urobil Rudiger, proste bolo komické. Ako sa tam zvalil, ale súhlasím, zase nesúhlasím s tým, že nemal dostať červenú kartu. Asi nejak tak by som to povedal. Mhm. OK. Lebo vážne, on keby sa nezvalil, tak nikto by v živote by si nevšimol, že Sony chcel oplácať alebo niečo také. Nikdy v živote proste, lebo by to bolo trápne. Ja som osobne bol nasratý, že ho vylúčil. Ale ja v tú chvíli som bol hrozne naštvaný, ja som bol fakt úplne vytočený. A hlavne je to Sony, víš co, je to... A hlavne dostane bán proste na 3 zápasy. Práve, ja ho mám ešte ve fantasy. No. Takže tak. A jenom ještě co se týče k tomu rasismu, tak oni ten zápas skoro přerušili kvůli tomu, že vlastně hlavní rozhodčí šel to prodiskutovat jak s Lampardem, tak i s Mourinhem a ten zápas vlastně na chvilku byl přerušený, potom se teda pokračovalo dál, ale je to zase absurdní, zase se dostáváme k tomu, jak moc je to absurdní, když nadávají na Rudigera rasisticky a v týmu. Lebo oni vlastně na něho nadávali, protože nechojí té kartě, ne? Já vím, tam to vzniklo, ne? No jo, ale jo, jasně. Je takové, že máš v týmu Oriera, Sancheze, Sisoka, Aliho, Ndombeleho, Rouse, Lukase. Polku týmu, kámo. No, půlku týmu. A nadáváš druhýmu protihráči, že je černý. Oh my god. Kam jsme se zase dostali? A řešíme to neustále. Po každý. A já vždycky říkám, že každý, kdo toto řekne, kokot. A jiné to nebude. Takže tak. Postřílet rasisty a bude klid. Amen. Pojď dál. Mandžukić odchází do Kataru. Mám tu nějaké poznámky, ale asi to povím z hlavy. Tak prostě Mandžukić v Juventuse neodohral ani minutu za celou půl sezónu. Tak logicky odchádza, on sa vlastne má zmluvu do roku 2021.
ale oni ho vlastne rozviazali a on je do Kataru zadarmo. To je asi celé. V Juventuse strávil 4,5 roka, myslím, že to tak je. Dal tam pár gólov vo finále Ligy majstrov, dal tie krásne nožničky, ale proste nehral v základe. Nehral vlastne vôbec, má vážne 0 minút v tejto sezóne. Čo je asi úlet, takže asi logicky chcel odísť. Dlho sa hovorilo, že má ísť do United, to sa chvála Bohu nestalo. A teraz ide na konci kariéry pohrať do Kataru. Ako, ja mám Mandžukiča osobne rád, proste je to makač. Ale akože na United samozrejme nemal ani na nič, ale je to makač. Jo, hráč, který si svoje odmakal, já si myslím, že fanoušci Juventusu na ní budou vzpomínat jenom v dobrém. A je to takový ten typ hráče, který ho máte rádi, pokud je ve vašem týmu. Nechcete. Nemáte ho moc rádi, pokud hraje proti vám. Prostě vzpomíná si na časy, kdy on dokázal hrát na ľavom krídle. Jo, je to dříč, on prostě vždycky všechno odmakal. Prostě bylo to jako klobuk dole. Jako, to, že jsem ho nechcel do United, je jedna věc, dával to zmysl, proč jsem ho tam nechcel. Na druhou stranu to Juventus si to vážně odmakal. Akože souhlas. Aj v Bayerne proste tam tie goly dával. Souhlas. Čiže dobrý hráč. Rozhodnutie ísť do Kataru je asi logické ešte trochu privyrobiť si. No, kde by šiel hrať reálne? Proste na ten top futbal to už asi nebude. Hele, a zase to bolo niečo, o čom sme mluvili, když jemu nabídli tú nesmyslenou 3-letou smlouvu. No. Víš, tehdy, a to bolo úplne, že WTF. Tak on ju podpísal, myslím, minulého roku. Jo, minulý rok ti podepsal, že a ja jenom... Proč? Minulý rok, alebo možno minulú sezónu, kámo. Minulú sezónu to bolo. Takže to ešte bolo toho roku? Mohlo to byť toho roku? Mohlo to byť i tenhle, ja si myslím, že to bol tenhle rok. Bylo to ešte pod Allegrim určite? Jo, minulú sezónu to bolo určite, ale neviem, či to bolo ešte 2018 alebo 2019. To neviem, a to je asi jedno. Proste, je to asi jedno, proste minulý rok dostal zmluvu na 3 roky. Nesmyslno. No. Takže tak. A... Další téma. Ale zase teraz už skončil, akože dohodli sa. Hej? Dohodli sa, protože on chtěl odejít, víš, akože, ale kdyby chtěl, tak on mohl prostě si říct, nepotřebuji nikam chodit, dostávám hodně velký plat a to, že dostával v tom Juventusu a nemusel nikam jít a mohl tam zůstat do ještě vlastně 2,5 sezóny. Po případě mohl podať, OK, ne, rok a půl, sorry. Vyplatě mi odstupné a já odjdem. Přesně tak. Dajte mi na šupu. Na ruku, OK, nemuseli mu dať 100% platu za tie 2 roky, dajte mi ročný plat, náraz na šupu a ja odídem. Toho ročného platu sa vzdám a idem do Kataru, zarábam ďalšie veľké prachy. Neurobil to, odišiel zadarmo. Pekné gesto ešte možno, môžeme aj povedať. A ide si ťukať proste do Kataru. Je to tak malé, bude tam Mitchell, pro nej asi dobrý. Si myslím, že v čelu. Další, co tam máme, tak Liverpool vyhrál mistrovství světa v klubu ve finále. Porazili 1-0 brazilský Flamengo. Vítězný gol dával Firmino, ale bylo to až v prodloužení, to znamená v 99. minutě, s tím, že i v semifinále dával jediný gol Firmino. Takže vlastně 2 zápasy, 2 góly. Co to ještě máme? Svěřenci Klopa zakončili kalendářní rok ziskem 3. trofeje po triumfech v Lize mistrů a super poháru UEFA a potom samozřejmě tady to mistrovství světa klubu. Byl to zajímavý zápas, hráli jsme dobře, i když jsme mohli dát více gólů, ale celkově jsem spokojený s výsledkem i výkonem v obtížných podmínkách, řekl kapitán Henderson. Takže asi tolik k tomu. Co k tomu povědět ještě? Si myslím, že zasloužený asi. Liverpool je momentálně nejlepší klub na světě, takže zasloužený vítězství. Nevím, jak hráli, neviděl jsem ty zápasy tam. Ale momentálně si myslím, že Liverpool si to zkrátka zaslouží. Jo, určitě. A potom další desítka podplatový stropy a pak už otázky. Takže pre ďalšiu sezónu vedenie Národnej futbalovej asociácie v Číne oznámilo, že zavádzajú vlastne platový strop pre zahraničných a domácich hráčov a takisto aj maximálny možný rozpočet pre kluby. Proste komunistická Čína, čo si budeme hovoriť. No a aj napriek tomu, že vlastne majú veľa prachov, dokážu prilákať fakt známych
a kvalitných hráčov, by som ešte povedal, tak, tak to proste urobili, pretože tu je tak zdôvodnené, že vraj nenastal nejaký efekt, aby vlastne zostúpil národný tím, aby šla úroveň futbalu nejako hore, pretože sa Číne vlastne nedarí v kvalifikácii na majstrovstvá sveta. Oni odvolali aj, myslím, nie, Lipi tam trénoval v Číne, myslím, a on rezignoval. Mm-hmm. Tak sa mi to vidí, pretože sa im nedarilo. A bol to Lipi? Bol to Lipi. Trénoval tam, neviem, jestli teďka, ale viem, že tam trénoval. Doteraz, myslím, že do oktobra tam bol on a on sa vzdal. Rezignoval sám od seba. Aha. Snáď neplácam a mám dobrú pamäť, dúfam. No a tu je nejaké akože vyjadrenie. Naše kluby vyhodili príliš mnoho peniaz oknem a náš profesionálny futbal není žízen tak, aby to mohlo fungovať dlhodobie. Pokud čas nezastáhneme, obávam sa, že, toto, že sa to zroutí. Povedal vlastne šéf asociácie, akože nevyšlo to, že proste investovali veľké prachy a blá, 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 blá. Hele, jak bys, dejme tomu, že bys byl v pozici Číny. Jo. Jak by si posunul fotbal v Číně? No, začal by som určitě u mládeže. A ne tým, že dám... Jak jako myslíš konkrétně třeba? Tak já nevím, prostě... Jakože by si investoval by si peníze do mládeže a šel by si nějakou dlouhodobou cestou, jo? Tak oni nebo si co... myslí, oni si nebo, myslí, že... Počkej, sorry, že to skáču. No? Jenom jde mi jenom o jakoby ty hlavní body. Protože asi se oba shodneme, že nakupování jakoby těch starších hráčů, kteří už jsou za Zenitem, úplně není tou správnou cestou. Ale spíš mě jenom zajímá, jako, jaký bys měl na to třeba pohled ty a jak si myslíš, že bys to dalo udělat jinak a líp? Tak pojem asi tak, když tam privezieš 35-ročného TVZa, kterému dáš 800 tisíc dolárov v týždenně, prostě však, jako... Akou motivaci budeme hrať? 35-ročný TVS, vydrbanú čínsku ligu, kde je možno ešte aj druhým najlepším hráčom, aj keď sa nesnaží. Aha. No, povedz mi. No, jasne. Proste ty nemáš motiváciu hrať za 800 tisíc dolárov. Veď ty si tam odťukáš svoje, zahrá sa, že trochu pobehaš. Podľa mňa viac nabehal TVS v posilovni, v City, vieš, na nejakom tom bicykli stacionárnom. Jak v zápase čínskej ligy. A možno mu to ešte aj stačilo borcovi, kto vie. Neviem, či mu to stačilo, ale proste s nadsáckou strieľam, hej, proste. Akú motiváciu má človek hrať, keď berie 800 tisíc dolárov? Mm-hmm. Ok, ok, ale jde mi teda o to, takže ty by si sa zamieřil na mládež. No určite proste nejako koncepčne, lebo ty, to, že ok, nedokáže možno prilákať najlepších futbalistov v nejakom 23 až 28, to veľmi nedokázali. Ako ok, išiel tam nejaký Oscar, a pár hráčov, možno nejakých Brazilčanov tam šlo, ale nedokázali prilákať proste nejakú takú tú úplne, že elitu. Vieš? Mm-hmm. Lebo nedokázali. Ale stále dokážeš na plat, alebo na nejaké iné veci prilákať nejakých skúsených alebo dobrých trénerov, mládeže. Aj s touto cestou vieš vybudovať tréningové centra za tie prachy. Vieš proste... za ročný plat TVZ alebo polročný mohli postaviť také tréningové centra, také proste špičkových trénerov si tam povolať. Jak k tomuhle som sa chtiel dostať, že trenéři sú jedna časť, ale za mňa lidi, kteří kvalitne vedou klub, to znamená lidi ve vedení klubu, sú podľa mňa mnohem dôležitejší než samotní fotbalisti, pokud chceš nejakým spôsobom nastartovať nový klub a nebo ideálne takhle proste celou ligu. Tak sehnat tam a klidně přeplatit, nějak nesmyslně přeplatit lidi, kteří jsou úspěšní ve svých klubech. Mně se třeba extrémně líbí, jak funguje City, co se týče přestupové politiky. Jo, a dělá to tam Tixi, tuším, který dělal i v Barceloně. Jo, potom další věc, podívej se do Interu, teďka přišel Marotta a najednou ty přestupy začínají dávat smysl. Jo, ok, dávaj smysl. Druhá věc je ovládat evropský trh a druhá věc je ovládat přijít do Číny len tak a zas museli bys to hodně naštudovat. Víš, určitě, jako... určitě, já vím, souhlasím s tím, dobrý point, určitě dobrý point. A teďka je to právě o tom, kdo by do toho chtěl jít, kdo by do toho nechtěl jít. A já si nemyslím, že by tohle mělo být jenom na ty čínský hráče, protože já si myslím, že mnohem lepší cestou je, určitě souhlasím z mládeží, 100%. To by mělo jít ruku v ruce s tím, co říkám, a mládež by měla být na
prvním, případně 1,5 místě, protože je to extrémně klíčový pro budoucnost, je to naprosto rozhodující. Ale počkej, sorry, ještě. Jo, hovor, já už mám myšlenku. A mnohem lepší by bylo z pohledu Číny vzít tam mladší hráče, kteří samozřejmě nemají potenciál, aby to byl druhý Mbappé a tak dále, ale vzít tam hráče, dejme tomu druhýho až třetího sledu, kteří ale budou mít mnohem větší motivaci to nějakým způsobem zlepšit. A samozřejmě nebudou chtít vůbec ani zdaleka takhle velký plat a vzít tam těchto hráčů víc a pokusit se na těchto hráčích zvednout kvalitu ligy, s tím pomalu zvedat kvalitu mládeže a postupně to redukovat tím způsobem, že se bude osekávat počet cizinců. Ale musí to jít postupně. Nejdřív zvednout tu kvalitu ligy a potom to postupně redukovat těma hráčema a tím v momentě, kdy budeš mít kvalitní akademie, tak za 10 až 15 let už v Číně budou mnohem lepší, nebo by byli teoreticky s kvalitníma trenérama a s kvalitním zázemí mnohem lepší mladíci. Takže by se to postupně dalo regulovat a ta kvalita ligy by nemusela jít dolů, přestože by se osekával počet cizinců. A myslím si, že je to lepší varianta, než jít jenom přes ty cizince, protože oni potřebují nějaký standard, aby tam nějaký hráči udrželi nějaký standard. A myslím si, že hráči toho druhého až třetího sledu jsou ideální, kteří by něco takového mohli dokázat. Já myslím si, že stačí si odpovědět na otázku, kolko čínských fotbalistů hraje v Evropě. A myslím si, že tam je odpověď asi, kde je čínský fotbal. To je pravda, ale on se s tím vždycky dá pracovat. Dá, ale já vím tak, že jakou mají úroveň prostě, víš, tí čínsky futbalisti, keď proste jediný futbalista z Číny, ktorý ke napadne, tak je ten v Espanole. Jo, a viac ťa asi nenapadne. Uh-huh. Tak akože oni si mysleli, že príde Tevez do jedného klubu a že oni zrazu budú produkovať neviem aké hviezdy, keď proste za posledných 15 rokov alebo dva proste ťa nenapadne jeden čínsky futbalista, ktorý bol. Uh-huh. Tak proste jeden za Zenitom hráč, ktorý príde do klubu, alebo traja, nedokážu pozdvihnúť úroveň tých hráčov, s ktorými hrajú, ktorí sú, predpokladám, v strednom veku. Aha. Pretože predpokladám, že v čínskej lige OK, majú nejakých akadémie, blablabla, ale za ten prvý klub hrajú aj tak hráči 21+. Aha. Tak jasné, že ten 35-ročný Tevez nedokáže urobiť z 27-ročného hráča reprezentanta, ktorý je na úrovni nejakej európskej kvality. A hlavně, když ti tam přijde TVS s takovouhle morálkou. No, a 8 tisícovým platom. Ještě horší. A 8 tisícovým platom. Tak no, OK, jestli. Možno keby, dajme tomu, teraz strelím, ale nejaký borec, dajme tomu nejaký chlap, ktorý vyhral nejaké veľké trofeje, poprípade iba fakt profík, špičkový tréner. Mm-hmm. Alebo dajme tomu, OK, kľudne hráč, ktorý bol fakt skvelý a nejako sa angažuje vo futbale. Mm-hmm. Proste nejaký skvelý tréner, ktorý sa angažuje vo futbale. A predstav si, že on by trénoval tie čínske deti, ktoré majú radi futbal. Tak no, samozrejme to úplne niečo iného. Tak samozrejme toho európskeho borca jednak poznajú. A jednak ich trénuje ten borec, ktorý vyhral majstrovstvá sveta. No jasne. To je napríklad ten Guangzhou trénuje Cannavaro. Uh-huh. Tak predstav si, keby Cannavaro trénoval tie 13-ročné, 14-ročné deti. Uh-huh. A Cannavaro, OK. Situácii, že? OK, Cannavaro ešte také meno, že OK, je to jediný stoper, ktorý vyhral, alebo obranca, ktorý vyhral zlatú loptu, ale stále je to iba obranca Cannavaro. Predstav si, keby ich trénoval, ja neviem. Ronaldinho. Napríklad. No jasne. Alebo fakt, OK, už keby to neboli hviezdni hráči, tak tí špičkoví tréneri, európsky špičkoví tréneri. A nebo ideálne kombinácia. No, to už je druhá vec, že vlastne učili by sa aj tí čínsky tréneri od nich, od tých európskych. Práve. A ono postupne môžeš zvednúť tú kvalitu tý země. Takže kdyby tohle niekto poslouchal z Číny nebo z nejakého vyslanectví. Tak nás tam zavolajte, my urobíme projekt a ideme angažovať. Tak kdyby ste měli pár stovek miliónů euro, tak nám dejte vedieť a my vybudujeme tady čínsky fotbal. Takže tak. A jdem na otázky ještě předtím, že budem čínský fotbal, ne? Zavoláme Zidanovi, kámo, pojď trénovat do Číny. Co děti, ver. 8 ročné. A oni, ne, my chceme prážu. A já, okej.
Tak jdem na otázky, ne? Pojď první. Nechcel by som žiť v Číne, ale jak by som to asi s tými prachami vykryl. Jo, ja taky chcem. Ale možno by som tam sa nejak 2 roky zašíval niekde v špajzi a potom by som sa vrátil na Slovensko. Jak to je vec proste. Jaj. Ale ne, pro mňa by to bola super. Ja bych to vzal ako výzvu, ja by do toho šel hned. No ja by som čo do toho šiel? Za 10 roku... mega euro ročne, proč ne? No a po 2 roku by si odišiel, ne, jak ja. Však jasné. No však to vravím, že to som povedal. Ale ne, ale ne, reálne akože. No to je jedno, poďme dál. Poď na tie otázky. Názor na to, že Solskjaer dáva hrať Masona Greenwooda, ale Tahith Chong a Angel Gomez sedí, i když nemáme na túto pozícii nikoho. Mám sa vyjadriť ja? No, poď. Prvá vec je tá, že to, že dáva hrať Masona Greenwooda, nie je náhoda. Proste je to brutálne talentovaný borec. Vyjadrím sa ďalej. To, že nehraje Tahith Chong, je za mňa správne rozhodnutie. Pretože to, čo predvádzal v zápasoch, keď hral, tak vlastne ako keby aj nehral. A keď to je taký pohľad, že OK, je to mladík, blablabla, ale hral fakt zle, proste nedokázal sa presadiť individuálne. OK, tých borcov 23 ničí individuálne, dokáže ich ako ničiť, mm-hmm. Ale napríklad... A dospiele v fotbale niečo iného. No? U tých mužov to absolútne nedokázal. A to, že nehrá Angel Gomez, poviem takto, že na jednej strane to chápem, lebo tie výkony, ktoré predvádzal, tiež neboli nejako ideálne, ale určite bol lepší ako Chong, ale na druhú stranu hral z ľavého krídla a proste takýto hráč je za mňa čistá desiatka. A jasne. Takže poviem to takto, OK. Ale tak je tam Pereira, bracho. OK, to chcem práve povedať, že OK, z krídla cez Rashforda asi nie, ale zas u mňa by určite dostal šancu cez Pereiru. Takže na tejto strane to nechápem. Ale zase, ako hovorím, výkony na tom ľavom krídle, ktoré predvádzal, akože... OK. Nezaslúži si hrať, lebo hral, nehral až tak dobre. Aha. Ale na druhú stranu hral na ľavom krídle a proste hráč, ako je Gomez, proste nemôže dať na ľavé krídlo. Proste to není krídelník. Ok, ok, ok. Čiže ja si to asi nejako takto zhodnotím. Chong je jasné, prečo nehraje. To, že nehraje Gomez... obhají si to možno nejakými výkonmi, ktoré boli ale lepšie ako u Chonga, ale zas ja ako človek viem kritizovať, že proste ty kokso, dáš ho na ľavé krídlo a čakáš od neho, že čo tam urobí, no nič tam neurobí. A dávaš hrať Pereiru, proste ty kokso a Lingarda, ktorý inak mimochodom za celý kalendárny rok Premier League nedal gola asistenciu. Už je to oficiálne. Tak akože chlape, uvedom sa, daj tam toho Gomeza, pre ktorého to je prirodzená pozícia a o čo bude horší? No o nič. A ešte ten gol by je dal. Čiže ale asi tak to obhájí nejako. Dáme ešte 2 otázky, ja už som třeba mega unavený. Ja takto, když to nahrávame v noci, tak to je fakt konec. Ja už to usínam zase. Vyber 2 otázky ešte. Mandžukiča sme riešili. Prestupí Cavani do Atletika. To len také narýchlo. Po sezóne by teoreticky mohol. Za mňa už v januári a Costa pôjde niekde preč. Ok. A to sme také akože reálnejšie, ale už to také, vlastne sme to všetko prebrali. Sariho sme riešili, Mandžukiča sme riešili. Dáte si niekedy súboj 1 versus 1 v kleci? Čomu ver? Ja by som do toho šiel hneď. Čiže to je jasné, staneš bídu. Koľko vážiš? Neviem... 60 70 ja si myslím 68 až 75 něco takového. Tak to je kámo veľké rozpätie 68 a 75. No to jo, tak ja sa nevážim, ja neviem, že jo. No keď povieš 68, tak kámo 68 váhu nezrobím už nikdy. No. Ale keď povieš 75, tak to by som zhodil do 75 v pohode. Však ja klidne. Kámo vo veltri. Ty vole. Bych ťa rozbil. Na druhý deň, keby som sa napil vody, mal by som 83. Také páky by som ti dával. Aj chodíš boxovať nebo niečo takového? Kam, keby sme si to dali ten zápas, tak by som boxoval aj 24 hodín denne. Tak jo. Tak dostaneš bídu. Proste. Hashtag Vilko versus Práža. Tomu ver. Bych se domluvil s Conorem. No, s Conorem. To by byla, víš, jenom nějaký lucky punch.
Ako od teba? No jasne. Kámo, mám pevnú bradu. To jo, ale si měl do té doby, než jsi šel proti mě. A takú ľavačku, a takú ľavačku a kopačky, že máme. Však mám lítko väčšie, jak Shakiri. OK. No uvidíme. A možná, když se mi do toho nebude chtít, tak pošlu za sebe někoho z Bety. Kľudne. A do Veltru. Poslal bych Albiho na tebe. OK. On je nějaký velký, alebo čo to je zač? Jo, on dřív dělal i nějaký to. A co dělal? Já nevím co, něco, nevím, ale nějaký bojový sport dělal. Něco, kde se i kope, já nevím teďka, co to přesně bylo. Ale no, nebylo to jako, že MMA to nebylo. No, jestli to byla K1, já nejsem si jistý. Nevím, já bych šel na zem s ním aj tak. To bych chtěl vidět, jako on má podle mě tak 90 kilo. Má 90 kil? Já nevím. Možná i víc. Já ho nepovím. Ne, i když to asi ne, ale 90, jo. Tak budem muset schudnout potom do... Asi, a s tebou radšej asi, kámo. Tebe by som radšej zbil. Jeho nemám dôvod byť, ty ma jebeš viacej. Jej. Tomu veria vždycky, když jdu do klubu, tak jdu práve s Albim. To mi jasné. Víš proč? Bojíš sa? Ne, aby mě držel. Ale určite, ne. Určitě. Takže... Už teraz si vyvesím tvoju fotku nad postel a budem do nej hádzať čípky v noci a lakťovať do nej. Môžeš tomu dať srdíčko. Ten končí, teď už zase řeším hovna. Je půl jedný ráno, ty vole. Preto som to vybral. Krásne, romantické. A mějte se přesně tak, jak chcete. Pa. Pa.